ty zatracený vědátore. Dej mi ty výsledky, nebo se odsaď dostaneš tak akorát v pytli na mrtvoli. Tak ty zatracený vědátore. Dej mi ty výsledky, nebo se odsaď dostaneš tak akorát v pytli na mrtvoli. Jestli zachutíte, zničím informaci. Tak dost keců. Stalkere, prosím tě, vraceli jsme se k Jantaru, když šoldáci sestřelili náš vrtulník. Prý hledají informace, ale já vím, že nás zabijí. Cokoliv říkáš, označe, ale ti první a já tě budu sledovat. Jsem mizerný bojovník, takže radši veď ty. Pohněte sebou, než někdo přijde.
Zaměřte na něj. Označení, zastavte, všechny nás zabijou. Označený. Před námi v tunelu je anomálie vypalovač. Radši se rozdělíme a půjdeme každý zvlášť. Tak budeme mít větší šanci přežít. Jdi první a až se dostaneš na konec tunelu, zkusím to já. Pozor na ohnivé pasti. Dívej se po chvění vzduchu. Thank you.
Konečně jsme v bezpečí. Díky za pomoc. Máš to u mě. Takže si vezmi tenhle flashdisk. Jsou to výsledky našeho výzkumu. Barman ti za ty informace určitě dobře zaplatí. Pokud se stavíš do naší mobilní laboratoře v Jantaru, dáme ti opravdový vědecký oblek. Ahoj! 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 Ahoj!
Ahoj, ahoj. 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 Co pak to tady máme? Venku je to moc nebezpečné. Jdi první. Prozkoumej okolí kolem laboratoře. V poslední době byly potvory hrozně aktivní. Co pak to tady máme? Detektor jde mimo rozsah. Označený.
Musíme hlouběji. Tady nic nezměří. Tady jen tak nechat. Nech ho bejt, nemůžeme pro něj nic udělat. Za chvíli tady bude expanze, s ním to nezvládneme. Ne, tesáku, já ho neopustím. Ahoj. Tady jsou výsledky. Tady, tady a tady. Přesnější to už být nemůže. Výborně. Upravím prototyp. Skvělá práce. Pokud jsou ty získané výsledky správně, tak by měl prototyp poskytnout maximální možnou ochranu před emisemi. Teď se můžeš pohybovat v okolí laboratoře, ale nezapomeň, pokud brzy emitor nezneutralizuješ, síla psí ochrany může poklesnout pod kritický bod. Podle našich výpočtů je emitor pod zemí, na místě, které ti označím na mapě. Problém X-16 studoval Vasiljev. Asi před týdnem se Stalkerem jménem Duch zkusil proniknout do laboratoře. K
Krátce poté došlo k anomální expanzi. Pořádně to s námi otřáslo a ztratili jsme signál. Asi po hodině se zase objevil. Přicházel směrem od bažiny, ale pak umlknul. Vypadá to, že v tu chvíli Vasiljev zahynul. Kdybychom jenom tak dokázali najít tělo. Vasiljev měl u sebe informace o laboratoři a jak se dostat dovnitř. Mohl tam dokonce zjistit, jak emise zastavit. Zapsal jsem ti všechny data, která o tom máme. Ahoj. Ahoj. Ahoj.